Ahoj, dneska tu pro vás mám připravený video ze hry Souch Run, což znamená běh klobásy. No a to už sami uvidíte, proč se to jmenuje zrovna běh klobásy. A já bych řekl, že už to nemusíme dál odkecávat, takže se jdeme pustit do té hry. Takže tahle ta hra je vlastně teda o tom, že tady máme teda naší klobásku. A s ní vlastně tady máme připravený různé překážky a tady máme nějaký oblečky. Jo, tady máme ještě nějaký zombie. No, ale my se necháme tohleto. Pak tady máme tohle, to si můžeme koupit. Tady máme penízky. A tady, jo, jak jsme dobrý, no. Takže podle mě už se můžeme jít do toho pustit. Tak, teďka ono to samo vlastně jde. A když to podržím, teďka jsme schodili. Když to podržím, tak se rozběhne, takže takhle to držím a on běží. A tady máme vlastně ty překážky, tady máme penízek. A to jsem nestih. No a vlastně musíme je přeběhnout. Cíl tady nikdy asi není, ale to je jedno. Tady vezmeme tohle a běžíme. Tady to je to kladivo, to mě ještě nikdy nezabilo. A tady nahoře máme skóre, teďka mám skóre 13. Můj rekord byl nějak 50. Protože to zatím ani moc dlouho nehraju, ale hru vám jako název té hry vám dám do popisku videa a jo, teďka jsme vlastně sebrali takovou věc, která nám to všechno zastaví, že nám to vlastně nemůže vůbec ublížit. Teďka máme šáru, no, zabila nás to. Jo, ale máme nový rekord, teďka máme 52, což je dobrý, to znamená počkat. Jo, ještě na nic nemáme. Co to je? Jo, kámo, tak tohle si můžeme koupit, tak koupíme si toho ninju. Jo, to už máme. Jo, aha, to asi není ninja, no. To je nějaká čokoláda nebo co, tak proč se tam psalo ninja? No, teďka jsme nám měli penízek, ale nevzali jsme ho. Co to je? No, teďka jsme schodili. No a tahle ta hra je vlastně o tom, že tady prostě musíte jenom pořád běžet. To je všechno asi tak. A nesmíte umřít. Já bych řekl, že to je dost dobrá hra. Já se zkusím ještě dát čekat. Tohle. Jak to bude vypadat? No, ale tady máme reklamu. No, tady teďka máme tohle zombie. Tady tak trochu divně. Kladivo. Oh. No a vlastně tady si tak jen vyděláváme ty penízky, podle toho, jak se daleko dostaneme. Jo. Teď jsme dostali 20. Běžíme. No. A zase jsme shodili. No, jsme nastihli teďka. No, a teďka jsme tady zase vzali 10 penízku, takže už máme 42. To bylo teďka jen tak. No a už zase máme nový rekord. Musíme dát 60. Jo, máme 60.
Kámo, jo, dali jsme 106. To je dobrý. Náš nový rekord. Běžíme, jo. Vyjelejte jsme druhým, tak tak. A to tam nejdekláme, to je hrozný. No, teď se dáme poslední kolo. No a teďka. No a já bych řekl, že by to pro tohle video zatím mohlo stačit. Budu rád, když bude dát like, nebo za odběr by jsem byl hodně rád. A zatím čau.